Ahoj tanečníci, Štěvka se nám právě připravuje, ale já jsem se rozhodl, že ji trošku přepadnu a vyruším. Dneska pro vás budeme fotit kolekci baletních dresů a právě jsme požádali Štěvku, aby nám v tom pomohla. Ahoj Štěvka. Ahoj. Štěvka je tanečnice, ona tancuje tady na státní konzervatoři v Košicích na Timonovej. Je to tak? Mhm. Štěvka, v kterém ročníku jsi? V druhém ročníku. A co tě přivedlo k tanci? Tak u nás se vlastně v rodině tancuje od malička. A i otec, a i mamka? Ne, mamka ne, ale sestry, sestrnice a tak vlastně. Aha. A začínala jsem ludovkami a pokračovala jsem dělej v tanci. A odkud jsi? Z Margecian. A tam v nějakém místním klubu si lidovky tancovala? Ptám se, protože v Košicích je docela silný železiár, tak jsem myslela, že jsi netancovala tam? Ne, nás už v Margecianu. Aha, takže z Margecian přímo do Košic na konzervatoř. Dobrý, no tak uvidíme. Těším se na to, ještě Štěvka nám něco nafotí a vy to uvidíte. Takže ahoj.